jsou nakladová leta, já nevím, asi za pětu služu mají. Ale to je kolos, teď co přistává, ale to je veliký letadlo. Tato, to je veliký letadlo. To je právě veliký. Hele, tak rode, jo. Čeho taky ve fobě. Už přistává. Hele, hodej, mohde. To je veliký letadlo, Patričko. Ten kokeš. Ten kokeš. Tady tohle ta nová zase 12 hodin letí.